Ještě nikdy mi slova na papíře nespůsobila takovou bolest. Tohle je můj otec, chlapče. Už chápeš, proč musíš vystudovat a být úředníkem? A to je ten můj plán. Zaplavím naši vodou celý svět. Udělám všechno, aby se to stalo. Já přece vím, že tě ženy zbožňují a jsem na to hrdá. Pacht na rozvoz naší vody nikdy nezískáš. Je to příliš vysoká hra. Prodám. Já jsem prokletý. Celá moje rodina je taková. Vyhráli jsme víno. Vaše jméno? Matomi.